Divadlo pohádek uvádí Pohádky do ouška Karel Jaromír Erben Dvojčata Čte Rostislav Trtík Byl jeden král a jedna králová. Ti neměli žádné děti a byli proto oba tuze smutní. Jednou, když spolu koukali z okna, přišla sem jedna stará žena se sedmi dětmi. Jedno menší než druhé a to nejmenší chovala na ruce. Prosila, aby jí něco dali, že nemá těm dětem co dát jíst. U se králová dala do pláče a plakala, až jí srdce usedalo. A když se jí ta žena ptala, proč pláče, řekla, jak pak nemám plakat, když tě vidím se sedmi dětmi a nemáš jim co dát jíst a já bych jim měla co dát jíst a nemám ani jedno děťátko. Ta žena jí povídá. Neplačte, paní králová, vy si můžete lehce k dětem pomoct. Pan král má rybník a v něm ryb dost. Až dá jednu vylovit a vy si uvarste a jeste. Co nesníte, dejte kobile. A co kobila nesní, dejte psici. A co psice nesní, ty kůstky zakopejte do zahrady. Když potom přišel čas, dostala králová dva krásné synáčky. Kobila dostala dvě hříbátka běloušky, psice dva pejsky hnědoušky a v zahradě vyrostly dva proutky jako dva mečíky samorostky. Ti dva synáčkové královici rostly, ale ne tak, jako jiní lidé pomalu rostou. Když jim byl rok, byli jako sedmiletí chlapci. Když jim byla dvě léta, byli jako hoši, co mají čtrnáct let. A když jim byla tři léta, byli už dospělí jako jiní jednadvacetiletí mládenci. A byli tak jeden druhému podobní, že ani král, otec jednoho od druhého nemohl rozeznat. Když tak už byli vzrostlí, šli k otci a řekli: Otče, my půjdeme do světa. Jděte, řekl král, abyste něco zkusili a něčemu se naučili. Tak dobře. Každý si vzal toho jednoho koně bělouše, jednoho psa hnědouše a ten jeden meč samorost. A pak si sedli na bělouše a jeli a jeli pořád, až přijeli do jednoho hustého lesa. V tom lese stál veliký dub a před tím dubem rozcházela se cesta na dvě strany. Jedna šla vpravo, druhá vlevo. Když ti dva bratři k tomu dubu přijeli, nevěděli, kterou cestou mají se dát. Tak ten starší povídá, vyšli co, bratře, rozejděme se. Však není dobře, abychom pořád spolu jeli. Teď jednou cestou, já pojedu druhou. A tu do toho dubu zarazíme každý svůj nůž, abychom měli znamení, až se do dne, do roka zazvrátíme. Najde-li ten, kdo tu z nás bude dřív druhého nůž po obou stranách čistý a bez rezu, bude vědět, že je ten druhý zdráv a tak tu počká, až se vrátí. Bude-li ale druhého nůž na obou stranách rezavý, bude vědět, že druhý je mrtev a tak už čekat nebude, ale pojede domů sám. Tak se tu spolu rozloučili a starší jel potom cestou vpravo a mladší vlevo. My se zatím podíváme za tím starším. Ten starší jel dlouho, dlouho lesem, až se konečně dostal ven a přijel do jednoho Velikého města. To město bylo celé uvnitř i zevnitř, černým suknem potažené na znamení smutku. Blízko u brány byla hospoda. On tam vejde a ptá se hospodského, co nového a co ten smutek znamená. Hospodský povídá: Ach, milý pane, vy musíte zdaleka být, že ani nevíte, jaké my tu máme neštěstí. A jaké? Vidíte tamhle tu skalku v lese a pod ní tu kapličku? Tam v té skalce zdržuje se už od mnoha let velikánský drak. A každý rok musíme mu tam do té kapličky dát k sežrání jednu panu, na kterou padne los. Kdybychom tak neudělali, zadávil by nás všecky a celé město by skazil. Ale letos spadl los na jedinou dceru našeho krále. Král sice rozeslal posly na všechny čtyři strany světa, kdyby se někdo našel, kdo by draka zabil a dceru jeho vysvobodil, že by mu jí dal za manželku a k tomu půl království nepímá tuze rád protože je pana nadmíru krásná a hodná, ale potud nikdo se ještě na to nevydal a tak už zítra ji mají na smrt vyvést. Tedy vydám se na to já, řekl králevic a ihned šel ke králi a pověděl mu, že on chce toho draka zabít a dceru jeho vysvobodit. Král byl velice potěšen a slíbil, že mu jí dá za manželku a k tomu půl království. Na druhý den ráno vyvedli panu do kapličky. Královic vsedl na svého koně Bělouše, vzal sebou psa Hnědouše a po straně si připásal svůj meč Samorost. A tak jel do skalky a postavil se před jeskyní, z které ten drak vycházel. Tu najednou počne pes Hnědouš štěkat, kuň Bělouš se vzpínat a meč Samorost mrskat se Královici v ruce jako živý had. Z jeskyně ozval se hlas, jako když hřmí. Mám-li tu už svou potravu? Máš, řekl králevic, a budeš jí mít dost. Tu drak vystrčil z jeskyně hlavu a když uviděl královice k boji připraveného, zařval, až se skála třásla a stromy se ohýbaly, z očí mu jiskry sršely, z nosu valil se dým jako dva sloupy a z hlavy mu šlehal plamen. Ale královic nemeškal a obořil se na něj mečem samorostem, pes hnědou štrál ho zuby a kůň bělou kousal ho a kopal kopety. Dlouho ta půdka trvala, až se konečně rozhodla naštěstí králevicovo a na neštěstí Drakovo. Drak ležel zabitý, tři a třicet sáhů dlouhý a krev z něho valila se jako řeka. Král nevěděl radostí, co mám počít, když mu královic přivedl zase dceru zdravou a veselou a hned poručil, aby to černé sukno všude sundali a celé město, aby potáhli červeným suknem na znamení radosti. Brzy potom vyplnil král, co slíbil, a dal králevicovi svou dceru za manželku. I přijal ho spolu za krále a po smrti za svého nástupce. Tak potom byli všichni nějaký čas veselé a šťastně živí, ale dlouho to netrvalo. Jednoho večera hleděl mladý král oknem a viděl k půlnoční straně hluboko v lese veliké světlo. Druhého večera viděl to světlo zas. A třetího znovu. I podivil se tomu velice a řekl své paní. Divná věc, má zlatá paní, už jsme nyní spolu bezmála rok. A potud si mi ještě neřekla, co to světlo tam v lese znamená, které každého večera vidím. Mladá královna velice si toho ulekla a prosila ho. Nežádej sobě toho vědět, ani na to nemysli. Bylo by to tvé i mé neštěstí. Ale jemu to nedalo pokoje i usmyslel si, že se tam příští noc sám podívá, co to bylo. Když se pak už setnilo, připásal si mladý král svůj meč samorost, osedlal si svého koně bělouše a vzal sebou psa hnědouše a jel do lesa k tomu místu, odkud ta záře svítila. Ale čím hloub do lesa přicházel a čím blíž toho místa byl, tím víc tratila se záře, až potom už pro samou tmu tom pustém a neznámém lese nemohl dál. I slezl z koně a že byla zima, rozdělal si oheň. Přikládal a ohříval se. Nenadále vyskytla se od někud stará babice. Ochych, ochych, panáčku, zima, zima. A celá se zimou třepala. Pojď sem, babo, ohřej se. Ochych, ochych, ráda bych, ale když já se toho vašeho koně a toho psa bojím. Nic se neboj, já sedně si k ohni blíž. Ale zlatý panáčku, dovolte, abych jen toho koně a toho psa trochu tím proutkem švihla a od ohně odénala. Tu vytáhla proutek, švihla koně bělouše a psa hnědouše a hned oba skamenili. A než se toho mladý král nadál, přitočila se k němu, švihla ho proutkem a hned taky skamenil. Nyní je čas, abychom se podívali, co ten mladší bratr králevic dělá. Ten mnoho cizích zemí sjezdil a mnoho divných věcí viděl. A když už docházel rok a den, vracel se z domu a přijel lesem k odomu velikému dubu, kde se s bratrem rozloučil. Když tu bratra nenašel, vytáhl z dubu jeho nůž a velice se zalekl. Nůž byl po jedné straně celý rezem pokrytý, ale po druhé straně se leskl jako sklo. Bratr není živý ani mrtvý. Pravil k sobě sám, ale dobře s ním není, Půjdu ho hledat. A obrátil koně a jel za bratrem tou cestou vpravo. Jel dlouho, dlouho lesem, až se konečně dostal ven a přijel do toho velikého města a zrovna taky do té hospody u brány, jako před rokem jeho bratr. Hospodský jako uhlídal, hned to s velikou uctivostí přivítal a pravil, Ech, vaše královská milostí, jakou starost ráčili jste nám učinit. Tři dny hledáme vás na všech místech a její milost, vaše královská paní králová, ani se nedá utěšit. Hospodský myslel, že je to ten mladý král, protože ti dva bratři byli sobě tak podobní, že nikdo jednoho od druhého nerozeznal. Z té řeči mladší králevic už věděl, že tu bratr jeho byl a čím, ale nechtěl se prozradit. A když se to rozneslo, že se mladý král zase vrátil, přišli pro něj dvořané a vedli ho do hradu. Mladá králová s velikou radostí běžela jemu naproti, líbala ho a domlouvala mu. Tři noci jsem pro tebe oka nezahmouřila. A co jsem strachu o tebe vystála, že tak dlouho nejdeš a co se ti stalo? On ale mlčel. A když se ho ptala, kde tak dlouho byl, vymlouval se, byl jsem na lovu, přišel jsem hloub do lesa a zabloudil jsem. Tak se s tím ona spokojila. Ale když nastala noc a všichni šli na odpočinutí, položil králevic do lože mezi švagrovou a mezi sebe svůj meč Samorost. Králová se tomu divila a ptala se ho, co to znamená a že to dřív nikdy nedělal. On ale pravil. Učinil jsem slib, že se po tři dny a po tři noci tebe ani nedotknu. Neptej se, krásná paní, proč? Však bohda brzy se dovíš. Hned prvního večera pozoroval králevic, když koukl oknem, že bylo na půlnoční straně v lese veliké světlo. Druhého večera viděl to světlo zas a třetího znovu. I ptal se králové, pověz mi, krásná paní, co to světlo tam v lese znamená, které každého večera vidím? Ona se tomu podivela a pravila. Však jsem tě už jednou prosila, abys to sobě nežádal vědět, ani na to nemyslel, protože by to bylo tvé i mé neštěstí. Králevic neříkal nic, ale okamžitě si pomyslel, že tam v lese u toho světla Musí svého bratra hledat. Druhý den, když se už setnělo, připásal si svůj meč samorost, osedlal si svého koně bělouše, vzal sebou psa hnědouše a jel do lesa k tomu místu, odkud ta záře svítila. Ale čím hloub do lesa přicházel a čím blíž toho místa byl, tím víc ztratila se záře, až potom už pro samou tmu nemohl dál. I slezl z koně a že byla zima, rozdělal si oheň, přikládal a ohříval se. A když se mu oheň rozhořel, ohlédl se královic kolem a viděl vedle sebe zkamenělého koně, zkamenělého psa a poznal svého zkamenělého bratra. V tom se tu od někud vyskytla stará babice. Achich, achich, panáčku, zima, zima. A celá se zimou třásla. Pojď, babo, a ohřej se. Ochych, ochych, ráda bych, ale když se toho vašeho koně a psa bojím. Neboj se, babo, nic a sedník ohni blíž. Ale, ale, zlatý panáčku, dovolte, abych jen toho koně a toho psa trochu tím proutkem švihla a od ohně odehnala. Tu vytáhla proutek, švihla koně bělouše a hned skamenil. Ale pes hnědouší uskočil, štěkal a skákal okolo baby. Baba po něm šlehla proutkem, ale pes nikdy jí do rány nepřišel. Královic dával už od počátku na babu dobrý pozor. A vida, co dělá, že mu už koně bělouše skamenila, přiskočil k ní, když se tak rozhánila popsu a vytrhl jí pozadu z nenadání proutek z ruky. Teď tě mám, zlořečená babo, aby na tobě neuděláš, li co proučím. Na tě dám tomu hnědoušovi roztrhat. Ochych, ochych, zlatý panáčku, ochych, Eh, všecko vám udělám. Jon mi ten proutek zase dejte. Tuhle těm třem kamenům a mému koni dej zase život. Nedáš li, babo? Dám, dám, panáčku, dám. Tuhle máte skleničku s živou vodou. Pokropte ty kameny a budou zase všichni živy. Sama si zkazila sama naprav. Baba musela poslechnout a jak ty čtyři kameny mladého krále psa hnědouše a ty dva koně bělouše pokropila, hned obživly, jako by je ze sna probudil. A tu máš odplatu za svou práci, pravil králevic a jednou ranou babě svým mečem samorostem hlavu stěl. Ale tu najednou, jako by hrom udeřil, tak se země zatřásla a místo baby stála před králevicem Krásná, tak krásná pana, že se až bál na ní podívat a děkovala mu, že ji z dlouhého a zlého zakletí vysvobodil. Já jsem královna této země, povídá ta pana, a to jsou moji podaní. A když se králevic po nich ohlédl, viděl místo lesa veliké krásné město a ze všech stran hrnuli se k němu lidé staří, mladí, vzácní a prostí a všichni mu děkovali za vysobození a jmenovali ho svým králem. Potom se ti dva bratři s velikou radostí zase vrátili do hradu a mladá králová nemohla ani svým očím uvěřit, když viděla, že tu má místo jednoho pána dva. Až pak mladší králevicí všechno pověděl, co se stalo a proč dával mezi ní a mezi sebe do lože meč samorost. Brzy potom byla hlučná svatba toho mladšího králevice s tou královnou, co byla zakletá v lese. A trvala celé tři neděle. To vám bylo radovánek a veselostí a co pití a jídel. Ten, co to povídal, taky tam na té svatbě byl. Koláčky jed a víno pil, škoda jen, že nic neužil mimo laskomin.